Tak. Tak. 1.1. Novoroční předsevzetí, že? Takže chci zhubnout. Mám nějakých, jsem se vážil kolem Vánoc, 107 kg, 107, 108 možná. Na výšku 180 cm, takže tabulkově určitě nějaká nadváha. To si teprve řekneme v nějakém jako pokračování, nebo vůbec to nemám připravený, jak vidíte, ale je 1.1. a nechci to jakoby vynechat, chci začít fakt 1.1. Skoro 2 roky jsem necvičil, bylo to, protože jsem byl pohodlný, protože jsem měl prostě jakoby moc jiný práce, ale když si vezmeš, že můžeš jako 15 minut cvičit za den a to vlastně jakoby by stačilo, tak si říkám, kurník, tyjo, to já strávím možná víc času na záchodě, tak proč bych sakra to dál odkládal. Takže začnu dneska, i když to nemám vůbec připravený, začínám tady nový kanál, vlastně nevím ani, jak se bude jmenovat, něco jako, že se dávám do formy, nebo nevím, mám prostě 2 děti, chci pro ně být víc fit, chci s nima lyžovat, běhat, a nevím, tancovat, ta starší prostě se mnou ráda tancuje, chce, ať děláme letadlo, ať mám prostě nohy do vzduchu a ona je na těch nohou a děláme prostě letadlo a mě už prostě tahají v kolenou šlachy a prostě nedávám to. Takže začínám si připadat starý a potřebuju to oddálit, takže dneska začnu po téměř 2 letech necvičení, kdy jsem se už dostal do jako docela fit formy a měl jsem, nevím, třeba 95 kg, jsem takový jako trošku víc udělaný, takže ta váha jako je vejš, než podle by nějaký tabulky měla být, jo? Takže to zase úplně není třeba brát, je to vizuálně, jako by jsem tlustý už nebyl, ale tabulkově bych nadváhu měl. Takže dneska jako začnu, natočím se jako před a uvidíme, jak dlouho to vydržím a na internetu dávám proto, abych měl takovou zodpovědnost vůči společnosti, jako nevím, vůči vám prostě. Ten, kdo to uvidí, koho to bude inspirovat, tak jako já, když to postnu online, tak se budu cítit zavázaný tomu slibu, dodržet to a každý den pro to zdraví něco udělat. Samozřejmě začnu to probírat víc do hloubky, jo, jak jsem si to představoval v hlavě. Takže nejen, že budu jako každý den 4 hodiny cvičit, fakt stačí 15 minut denně něco dělat pro to tělo. Někdy to vynechám, půjdu třeba do bazénu, nebo půjdeme někam na nějakou túru, nebo něco prostě, tak to bude něco za něco. Ale každý den bych chtěl jako prostě hodit na ten kanál, na kterým asi teďka už to je, ale vůbec nevím, jak se bude jmenovat. Tak tam prostě budu dávat nějaký ten progres. Takže dneska zkusím tady někde najít váhu. My jsme jako na statku, berte to jako, že jsem něco jako na chatě, takže vlastně ani nám jako úplně tady jako komfort. Hnedka za těma dveřma mám 2 děti, jedno píše úkoly do matematiky, druhý se dívá na Gáby, prostě jako na pohádku. A teďka zkusím ještě do toho zatáhnout manželku svoji Peťu a budu doufat, že mě v tom bude podporovat, protože jak víte, určitě, tak není to jenom o tom, že člověk se to pokusí jako přetlačit tím makáním a vydrží to třeba, nevím, 10 dní, 14 dní, ale je to celý o změně úplně jakoby přístupu k tomu tělu a k tomu životnímu stylu. Takže stravování, jo? Když manželka koupí prostě bílej chleba nebo rohlíky, tak se mi to bude samozřejmě mnohem hůř dělat, když budu mít prostě na talíři něco, co nechci jíst, jo? Takže samozřejmě 80% stravování, 20% ta disciplína toho cvičení a celých 100% tomu ještě navíc spánek a regenerace, který hrozně moc lidí jako absolutně jako nezačleňuje do tady tohohle vzorce. Jo, takže samozřejmě ještě nějaký spaní. A o tom si všem budeme povídat, jak já to budu objevovat a narazil jsem teďka na skvělýho kouče na internetu. Nic jsem si nikde nekoupil, zkusím to prostě sám. Možná, jestli mě třeba někdo v průběhu osloví, tak prostě třeba si necháme dát nějakou radu, ale teďka budu vycházet prostě z toho, co jsem si přečetl v tom postu, který přesdílel jeden můj známý a tam právě mluvil o váze, že když máš jenom 1 kilo nadváhu, co to prostě jako znamená pro klouby. Prostě 1 kilo navíc v tvý postavě,
3 až 4 až 5 třeba kilo v kolenním kloubu nebo v kotníku a teďka si vím, že ty uděláš 10 000 kroků za den, tak to je prostě 10 000 krát 3 kila prostě na ten jeden kloub navíc za to 1 kilo. Za 5 kilo 5 krát 3 krát 10 000. Prostě jako obrovský tuny, co musí to tělo odníst díky pár kilům nadváhy. A já můžu o sobě dneska říct, že i když jsem prodělal nějaký úraz kotníku relativně nedávno, takový 4 měsíce zpátky, občas se mi to ještě jako ozve, tak se cítím jako zdravej. Po několika letech, kdy jsem prostě bojoval s bolestma páteře a právě jsem to odboural cvičením, tak se dneska cítím fakt jako bezbolestně, zdravej. A i když se mi jako těch 2 roky nechtělo, tak dneska do toho jdu, protože se mi chce. A začneme právě na té chatě v tom úplně nejdebilnějším prostředí. Jo? Není tady v podstatě jako místo. Mám tady takhle chodbičku, nedodělanou prostě jako kamennou zeď, která je vlhká, betonová podlaha, na tom hozený koberec. A zkusíme se sem vecpat právě jako tu challenge s manželkou. Jeden z nás bude tady před těma dveřma, já půjdu sem a zkusíme nějaký cviky na 15 minut bych to dal. Absolutně bez nějaký přípravy, prostě co mi v ten moment napadne, z toho, co si pamatuju ze svého cvičení, co jsem dělával dřív, když jsem se cítil, že jsem ve formě ty 2 roky zpátky. To jsem jel takovou challenge, přes 100 dní jsem to dělal a ty výsledky tam byly vidět. Takže jo, do sketchu. První den, 1.1.2026. Jdu se ptat manželky, jestli se přidá. Já úkoly z matiky, no, tak uvidíme. Tak jo, vteřinku. Takže tady si uklidíme tu jednu chodbičku, tam byly ještě ty tašky, to je Peťa. A ať to není jako výmluva, že člověk nemá tělocvičnu, tak prostě necvičí. Ne? Prostě je to o tom, že si to prostředí přizpůsobíš. Takže já musím vymyslet, kam položím telefon, aby jsme to mohli jako natočit. Jako důkaz, že to děláme, že jo? To není jako nějaký chlubení a není čím se chlubit, protože já mám břicho jak Obelix. A děti nás budou otravovat. Já potřebuji zpevnit břicho. A Peťa taky asi necvičila, že jo? No jo. Takže... Tady se to opři, ne? No, to zkusím, tak. Takže... Nevím, co to, jako co ten foťák uvidí, no. Teď jsme zaposilovali. Tak jo, na první den stačí. Důležité je nepřepálit začátek. Skoro bych řekl, že i tohle bylo moc na první den. Takže zítra třeba dáme lyže a jenom nějaký protažení. Protože když přepálíš začátek, tak to taky může brzo skončit. Tak co? Jak se cítíš? No, mám to za sebou, jsem unavená. Ale jako dobrý, nejsme zase tak na tom špatně. Jo, dali jsme. Hele, dali jsme to, není to tak tragický. Tak si zrekapitulujeme, co tam bylo. Dobře. 3 série, v každé sérii 20krát na špičky, 20 výkopů, koleno k lokti křížem, břicho, kor, zatáhnout. Na špičkách a zpevnit tělo na 20 vteřin. No, na 20. Ale 20 vteřin. 20 dřepů, 20 kliků a 20 vteřin plank. Takže si to zopakujeme. 20krát na špičky, 20 výkopů s dotykem na loket,
20 vteřin zpevnit tělo ve stoje, 20 dřepů, 20 kliků, 20 vteřin plank. A to 3krát. Tak. Takže to byla asi taková rutina, kterou budeme dělat, když nás nenapadne nic lepšího. Protože tohle si pamatujeme, to jsme dřív dělávali. No a co dál? Budeme jenom přidávat. A dneska bychom se měli teda ještě zvážit a změřit a natočit. Já teda aspoň nahoře bez. Tak, a zvládne se to i s dětma za krkem. Ahoj Vicky. Čau. Jdeš taky? Budeš točit s náma, jo? Jsem úplně spocený. Tak jo. Dobrý, tak jo. Tak já se dneska ještě zvážím. A... tak i tady jsem zvládl. No. Takže každý může zatahovat. Já když nafouknu, tak je to teda už dost mazec. Samozřejmě, tak jak nafouknu, jak vyfouknu a budu zatáhnout, že jo, a když zatáhnu, tak to je asi jak bych měl vypadat, až zhubnu. Tak teď už víte, proč potřebuju zhubnout. Že to je hrozný. Tak jo. Hlavně začít, že jo. Tak uvidíme. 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 No samozřejmě, jestli se z vás někdo přidá, protože uvidí mě jako takovýho nenažranýho špekouna, který s tím něco dělá, tak jestli se přidáte, protože uvidíte, že to jdu dělat já, tak mi to napište do komentáře. Protože ten impuls může být úplně jakýkoliv, úplně nějaká maličkost. Na mě třeba skočilo nějaký video před 2 lety a akorát týpek tam říkal, že prostě každý ráno dává studenou sprchu a mě to vyhecovalo k tomu a 100 dní jsem prostě vydržel makat. Takže proč by to nemohlo být tohleto video? Třeba zrovna tebe vyhecuje k tomu, aby si se sebou něco dělal. Já jdu se svojí kůží na trh, jak se říká. Já jsem ukázal své soukromí. Ty nemusíš, ale můžeš se přidat. Tak jdeme do toho společně. A pro dnešní všechno. Tak.